watch this one. Podaj stromy? Ty krása. Pěkná okno. Protože to bereme přes ty stromy, jako. U nás může něco spadnout. Mm-hmm. Tak máme jet? Jo. Přes jaké stromy pojedeme? Jsi přes les. Tak... Dívej tady proti němu, tu vyfuť. Krásná obloha bílá, modrá, tu je čírně, no. Ne, ne, neotvárej, dá se něco vletit. Víš, mě to odváňá z... Nechce nic. To necítí, jak s tím autem úplně hýbe? Mám 14. Jdem, tam do toho jedem. Mě se na lásky spadne. Nestrážil, jo? Straž. Tam je stále hezká obloha. A jdeme do toho, jdeme do toho, come on!